Hokejová Mladá Boleslav se chystá na novou extraligovou sezonu. Tým byl slibně posílen a na fanoušky čeká několik novinek. V přípravě Boleslav odehrála 5 zápasů, v tom posledním vyzve Spartu. Následný start do soutěže bude velmi důležitý. Co se týká zraněných hráčů, tak tady se karty odkrývat nebudou. Tak zdravotní stav, víme, že se nám zradil David Činčala a ten je dlouhodobě zraněn a po dalším zraněním stavu asi nikdo z nás klubu mluvit nebude. Týmu je nový sportovní ředitel a několik posil. Pochvaluje si je i kapitán Michal Vondrka. Tak změny jsou to velký. Já si myslím, že za tu dobu, co jsem tady, tak se to hrozně zprofesionalizovalo. Celý ten klub dělá se to na té nejvyšší úrovni. Hlavně si myslím, že bude fungovat ten koncept s mládeží a celkově jsem přesvědčený, že ten tým je kvalitní. Ty kluci, co přišli, jak už jsem říkal, tak jsou to kvalitní hráči, hlavně charakterově dobře a to tam do té kabiny potřebujeme. Já si myslím, že tam funguje nějaká hierarchie a ty mladí hráči si uvědomují, v jaký jsou pozici a cítím tam prostě takový ten zdravý respekt, který by tam měl být a Ta chemie v té kabině tak by měla fungovat a myslím, že je to také dobře nastavené. Kromě Davida Činčaly do Boleslavy zamířili Mitch Filmen, Jan Stránský, Martin Ševc, Adam Zbořil, Sabahudin Kovačevič a Marek Hrbas. Jména Radim Vrbata a Václav Nedorost v realizačním týmu mohou vzbuzovat velká očekávání. To si úplně nemyslím, že by se to těmahle jménama mělo jenom změnit. To je prostě o celém tom kolektivu, celém tom týmu prostě lidí v tom klubu a zase musí se rozdělit to Ačko, tam jak už to říkal Honza během té tiskovky, tam samozřejmě je ten tlak na ten výsledek, tam prostě budeme chtít každý týden prostě vyhrávat, každý týden bodovat a držet se prostě v té tabulce co nejvíc a pak je ta druhá věc, ta mládež, kde si myslím, že to je běh na delší tráť a tam zase úplně ten tlak na výsledky my nechceme, tam naopak chceme prostě ty hráče rozvíjet a pracovat s nimi prostě a přivádět je jakoby do toho velkého hokeje, no. Takže u toho Ačka prostě věříme, že ty kluky, které jsme přivedli, že tak, jak je to postavený, tak prostě, že v současné době je to asi tak to nejlepší, co jsme v těch podmínkách, kterých pracujeme, kde prostě se do toho musí zapojit, nebo musíte brát na ohled to, že někdo už třeba tu smlouvu měl podepsanou, ten trh těch hráčů, rozpočet jakoby na ty hráče, takže tohleto, když se to zkombinuje, tak prostě tohle tomu teď věříme, že to je to nejlepší, co jsme mohli dát dohromady, ale samozřejmě se uvidí až podle těch výsledků. No. A cíl pro letošní sezonu? Žádný konkrétní. Celý realizační tým jednoduše doufá v úspěšnou sezonu. Roman Klesa, 1. Boleslavská.